Dobrý večer. Hned na úvod pro vás mám velké téma, kterým jsou bulvární média. Mnoha známým osobnostem už hodně znepříjemnila a zamotala životy. Své o tom ví i fotbalista David Beckham. Bulvární novinář Max Clifford udělal z flirtu s jeho sekretářkou v roce 2004 skandál století. A právě toto téma se rozhodl zpracovat režisér Petr Zelenka v komedii ze světa bulváru zvané Beckham. Včera měla premiéru v Pražském divadle Studio 2. Rok 2022 je pro Davida Gránského, kterého už za chvíli uvidíte v našem seriálu Zoo, doslova nabitý. Těší se na miminko a nedávno oslavil chlapskou plnoletost, tedy 30. narozeniny. My jsme se rozhodli ho překvapit a povedlo se. Veronika Žílková se před týdnem dozvěděla e-mailem, že jí manžel nemiluje a neplánuje s ní budoucnost. Kvůli šokující zprávě chtěla na čas zastavit i pravidelná ranní cvičení na své sociální síti. Nakonec se ale rozhodla jinak a k dnešnímu cvičení nás přizvala. Zároveň nám poskytla velmi otevřený rozhovor. Co říct závěrem, berte mě s nadsázkou, protože jsem si vzpomněla, jak mi jeden spolužák ve třetí třídě poslal SMSku, že už mě nemiluje. Život je holt někdy pes. Každý konec ale znamená nový začátek, tak ať jsou všechny začátky šťastné jako pohádky. Krásný zbytek večera.